Ahoj děti, podíváme se na stranu 24, na úvodní žlutý rámeček, který nám připomíná, jak máme narýsovat čtverec. Tak pojďme na to. Narýsujeme čtverec ABCD, délka strany AB rovná se 2 cm. Čím začneme? Uděláme náčrtek a vyznačíme v něm údaje, které známe. Takže náčrtek je od ruky, snažíme se, aby se to čtverci podobalo a vyznačíme v něm údaje, které známe. Tak co známe? Známe. Vrcholy A, B, C, D. Víme, že je to čtverec, tak si to připomeneme tím, že vyznačíme ve všechny úhly jako pravé. No a když známe délku jedné strany, tak víme, že ve čtverci jsou všechny strany stejně dlouhé, tak si to tam můžeme takhle napsat, že všechny strany jsou dlouhé. Měří 2 cm. Čím budeme pokračovat dál, když máme náčrtek? Narýsujeme úsečku AB, délka úsečky AB rovná se 2 cm. Takže začneme od strany AB, která má délku 2 cm. V našem případě to strana AB. V bodech A, čili krajních bodech AB, krajních bodech úsečky AB, se strojíme kolmice. Vidíme, že je to tady za pomoci trojuhelníku s ryskou. Na kolmicích vyznačíme body D a C, ale nejenom tak náhodou. Délka úsečky A D a délka úsečky BC rovná se 2 cm. To jsou tady ty dvě strany. Získáme ty dva body, D a C, a tyto body spojíme. No a tím jsme dorýsovali celý čtverec ABCD. Obdobně budeme postupovat při rýsování obdélníku. Samozřejmě, jenom ty strany budou malinko jinak dlouhé. Tak připomněli jsme si tímto, jak narýsovat čtverec, no a vlastně i obdélník. No a naše dovednosti a znalosti využijeme v dalších videích, kdy si to prakticky vyzkoušíme.